Milou a zajímavou návštěvu měli o uplynulém víkendu obyvatelé Tachovského dětského domova. Díky ní se dozvěděli spoustu zajímavostí o hodu oštěpem, sportovní disciplínu si mohli samozřejmě všechny děti zároveň i vyzkoušet. Samozřejmě lidé teď v té době hodně pomáhají a chtějí nám pomáhat a jedním z těch, kdo nám hodně pomáhá, tak je Tomáš Slavata, který vlastně je chlapec, který jaký vyrůstal v dětském domově a náš úspěšný triatlonista. A nejenom, že nám přivez desinfekce a ochranné pomůcky, ale domluvil nám taky zkusku s Petrem Federichem, vlastně naším velice úspěšným oštěpařem, olympionikem a českým reprezentantem, takže Petr za námi dneska dorazil a baví se tady s dětskama, ukázal jim vlastně techniku, řekl něco o sobě a užíváme si to tady všichni. Petr Fridrich je rodák z Klatov. Ohledně návštěvy zdejšího domova prý neváhal ani chvíli. Neváhal a popravdě jsme to vlastně s Tomášem Slavatou iniciovali tak nějak dohromady, protože jsem chtěl nějak pomoct v dnešní době, tak jsem oslovil největšího filantropa, co znám, což je Tomáš Slavata. A v jednu chvíli už jsme měli společnou konverzaci na Facebooku, společnou se sportovcema a seznam dětských domovů, který bychom mohli oběd potěšit. A když jsem viděl, že tam je v seznamu i Tachov v plzeňském kraji, ze kterého pocházím, tak byla to jasná volba pro mě. Samotná návštěva byla hlavně o tom zpestřit dětem toto nelehké a složité období. Pravý závodnický oštěp si mohl potěškat a následně vyzkoušet skutečně každý. Protože někde tady pár dětí už říkalo, že chce dělat oštěp nebo chtějí dělat atletiku, tak to je super, mají tady hnedka atletický ovál a slyšel jsem, že je tady hodně hokejistů, fotbalistů a děti to baví a jsem za to rád. Petr Fridrich se v minulosti účastnil olympijských her v Londýně a také v Rio de Janeiro. Při povídání s dětmi tak přišla řeč i na ty letošní v Tokiu, které byly kvůli koronavirové nákaze přesunuty na příští rok. Kvalifikační závody kvůli tomu v podstatě ani nezačaly. Ono to skončilo, než to začalo a uvidíme ještě, jestli bude zrušený mistrovství Evropy, který se mělo konat letos. Ve Francii je teďka situace taky špatná, tak podle mě to taky zruší, uvidíme. Každopádně se začneme přípravu dřív a začneme někde na jižní polokouli závodit začátkem roku, aby jsme měli delší čas na to se nominovat vlastně. Návštěvu Petra Fridricha si chlapci i děvčata skutečně užívali. Na zahradě domova se toho ale v sobotu dělo daleko víc. Kdo chtěl, mohl se nechat ostříhat a to rovnou od dvojice profesionálů, kteří kvůli tomu přijeli z Plzně. To je iniciativa jedna naší vychovatelky, která se skontaktovala s kadeřníkem a s klukama, který jsou z Plzně a oni dobrovolně se nabídli, že by přijeli k nám do areálu a děti by ostříhali. Zájem mezi dětmi byl značný. Upravit vlasy a hlavně udělat moderní ornamenty chtěl každý. Službu poskytli profesionální holiči bezplatně. Pro dětský domov je to samozřejmě velká pomoc. Děláme jim vlastně to, co mají okoukaný vlastně, jdeme tomu z nějakých sociálních sítí, no. To, co se jim líbí, to, co prostě chtějí. Všechny jsme stihli, no. 24 dětí. Současná situace je samozřejmě velmi složitá pro všechny. V případě obyvatel a zaměstnanců dětských domovů to platí dvojnásob. No tak je to pro nás úplně nová situace, protože dopoledne přece jenom děti chodili do školek a do škol a tak ten vychovatel svoji práci začínal ve 12 hodin. Teď jsou děti vlastně 24 hodin i mervere pořád ve škole, ve tady v dětském domově, takže nahrazujeme tu výchovně vzdělávací činnost od rána, sloužíme od 8 do 12, dnes jedna služba a pak vlastně denní vychovatel chodí od 12 do 8 do večera, takže je to dřina, ale zatím to zvládáme. Ochranných pomůcek, jako je dezinfekce nebo roušky, tady mají podle ředitele dostatek. V tomto směru pomáhá Plzeňský kraj, město Tachov i dobrovolníci. Zaplať vám za to, že máme tady areál, zahradu a že ty děti můžou pobývat se po zahradě a zasportovat si a zahrát si a taky hezky počasí. Přáním všech samozřejmě je, aby veškerá opatření a omezení skončila co nejdřív a život se vrátil opět do normálu. Byli bychom rádi, by to skončilo samozřejmě, ale všichni víme moc dobře, že ještě nás čeká asi stejně dlouhá doba, možná delší doba, co jsme si tady od toho 13. března prožili. Těšíme se na to hrozně moc a zaplať pánbůh, že nás to postihlo v jarním období, že to nebylo na podzim nebo v zimě, to bychom se asi zbláznili.